Albixon mě oslovil, protože je to jednička na trhu bazénové technologii. Albixon je pro mě unikátní v tom, že je to firma s dlouholetou historií, jak víme, tak na trhu působí více jak 30 let. Ta naše touha je, aby ty lidi po 10-20 letech se podívali na několik produktů po zahradě a řekli si, sakra, ten Albixon nebyl vlastně úplně špatná volba. Obrovskou výhodou a naší největší konkurenční výhodou je, že veškeré produkty, které nabízíme našim zákazníkům, si sami vyrábíme. A zákazník vždy dostane všechno včas. Dnes s námi otevřete zcela novou etapu společnosti Albixon. Řečeno na Albixon Days dnešních, letošních, tak naší vizí je rozšiřovat se více do zahrad. V první řadě tady za mnou vidíme zastřešení Bergen, je to terasové zastřešení. Druhý produkt je bioklimatická pergola Skytrium Garda. Chceme být partnerem do celé zahrady. A chceme rozšířit ten prostor na té zahradě, aby si lidé více užívali té pohody doma na zahradě.